Obětování sebe či jiného člověka bylo v historii dosti časté a sloužilo k různým účelům, ať už dobré úrodě či celkově přežití jejich lidu. Avšak nic nebylo tak jednoduché jako čisté useknutí hlavy, ale rituály, které vedly k obětování, byly v různých kulturách jiné. Proto si teď ukážeme TOP 5 historických obětování bohům. Páté místo. Pohřbení zaživa. Když faraon zemřel, jeho hrobka byla již dokončena a k jeho tělu byly umístěny poklady, které mohl použít na zaplacení svého pohodlí i v posmrtném životě. Avšak to by pánovi nestačilo a proto s ním byli pohřbeni i jeho sluhové, aby mu mohli sloužit i po jeho smrti. Archeologové tvrdí, že při pohřbívání byli sluhové stále naživu. Čtvrté místo. Májské pády. Májové silně věřili v nadpřirozeno a jejich bohové byli milosrdní, pokud občas dostali lidskou oběť. Tito vybraní byli schazováni do hlubokých děr v zemi, které neměly žádné dno, avšak vedly do podsvětí. Problémem ale bylo, že archeologové zjistili něco jiného. Tyto díry totiž měly jak dno, tak i stovky lidských ostatků, ať už starých či mladých lidí, kteří byli vybráni pro tuto cestu. Třetí místo. Pálení. Druidi byli kouzelníci a jediní, kteří Keltům pomáhali komunikovat s bohy. Avšak tito vysoce postavení lidé prováděli taktéž pohřby, které ale nebyly tak úžasné pro otroky, které pohřbívaný vlastnil. Tělo bylo spáleno a jejich otroci s ním, jelikož věřili, že otroci bez svého pána nemají další smysl pro život. Avšak jiní bozi vyžadovali jinou oběť, a tak například docházelo i k utopení či klasickému oběšení. Druhé místo. Dětské oběti. V Kartágu a Fénicii byl uctíván bůh, který měl moc kdykoliv spálit celý svět, avšak oběť jej dokázala uklidnit a přivést na stranu lidu. Touto obětí bylo novorozeně, které se umístilo do rukou sochy, které mířily do pece, do které se dítě svalilo a uhořelo. První místo. Srdce pro boha. Aztékové prováděli jedno z nejznámějších obětování, které bylo ukazováno v několika filmech a popisováno v desítkách knih. Oběti byly nejdříve umístěny na rituální desku a ostrým nožem byl proveden řez na břiše a srdce bylo poté vytrženo z ještě žijící oběti a namířilo ke slunci jako oběť bohu. Zbytek těla byl poté buď spálen, anebo snězen. Já doufám, že vám toto video přišlo zajímavé, protože pokud ano, nezapomeňte dát like, napsat komentář, sdílet a nebo pokud jste tu noví a toto je první video, které ode mě vidíte, můžete také odebírat pro dalších TOP 5.